Tohle je pokračování z minula, slíbené zhrnutí nástrojů, které používají umělou inteligenci k vytváření nebo editování obrázků, nejsou Photoshop a jsou buď zdarma nebo za nižší cenu než Adobe produkty. V tomto videu nebudu dělat detailnější popis, jak s nimi pracovat, ale jen krátké ukázky úprav, vzájemné porovnání a srovnání s Photoshopem. A moje doporučení, v které oblasti jsou jednotlivé nástroje výhodnější a co s nimi lze a nelze dělat. Začnu s jediným z programů, který není zdarma. Jde o grafický editor od Skylon, který se jmenuje Lumina Neo, existuje už od roku 2021 a využívá umělou inteligenci k editaci především vašich fotografií. Já ho používám asi rok a i jako letitý uživatel Photoshopu a Affinity Photo považuji tenhle nástroj za užitečný, protože umožňuje mnohé operace dělat rychleji. Otevřu už známou fotografii parku. Jako první jsou na výběr preset přednastavené úpravy, které jedním kliknutím aplikujete na vaši fotku a máte možnost nastavit sílu každého efektu. Přepnutím do editace se dostáváte ke všem dostupným úpravám. Některé z nich jsou klasické, známé funkce jako oříznutí, úprava barev, úprava expozice nebo kontrastu. Síla Lumino je v jeho rozeznávání jednotlivých částí obrázku a jejich vylepšení pomocí různých efektů. Tady vidíte rozeznávání jednotlivých prvků na fotce s cool efektem přemýšlející umělé inteligence. To vás zaručeně přesvědčí, že tohle potřebujete. Nebe bylo rozeznáno správně a můžu ho nahradit před nastavenými obrázky jiného nebe. Poté můžu upravit velikost a polohu nového nebe. Můžu manuálně vybrat lidi sedící a stojící na trávníku, Výběry je vidět jako červená maska. Tlačítkem Erase vymazat jsou vybrané části nahrazené pozadím. Dál můžu jedním jediným sliderem změnit opár nebo mlhu v pozadí, změnit denní dobu na zlatou hodinu, to je poslední hodina před západem slunce s typickým zlatým světlem, nebo zvýraznit přírodu, listí a trávu. Dalším tlačítkem přidám třeba sluneční paprsky a nastavím jejich množství a sílu. A ještě přidám trochu záře na celou fotku. Tady přepínám mezi originální fotkou a efekty, které je možné aplikovat během pár minut. Efekty jsou nedestruktivní, aplikují se ve vrstvách a nijak neovlivní vaši původní fotku. Upravený soubor se dá uložit v mnoha formátech. Lumino není klasický grafický editor s obrovským množstvím funkcí, které ale stejně mnohdy ani nevyužijete, ale má jednoduché nástroje na rychlou úpravu. Umělá inteligence je využita k rozeznání a upravení už existujících fotografií, nelze tady nic nového generovat. Největší výhodou je, že se Lumina Neo naučíte velice rychle ovládat a úspěšně ho dokážou používat i úplní začátečníci. Pro ty, kteří umí dokonale ovládat Photoshop, Affinity Photo nebo jiné profigrafické editory, může být užitečný především v tom, že fotografie upraví velice rychle a můžete si v něm vytvářet svoje vlastní presety. Dá se instalovat na Windows, MacOS i jako plugin do Photoshopu nebo Lightroomu. Luminar Neo se dá koupit jako samostatný program za jednorázový poplatek a dost často najdete online různé slavové akce. Existuje i verze měsíčního předplatného, ve které dostáváte více kreativních rozšíření a presetů. Dalšími nástroji, které chci porovnat, jsou online generátory obrázků, kterých je relativně velké množství, s různými podmínkami použití, od těch úplně zdarma po různé placené varianty, různé kvality a různého stupně vývoje. V jednom z mých předchozích videí jste už viděli Playground AI. Od mého představení se v něm objevily nové modely jako Deliberate, Dream Shaper, Realistic Vision, RevAnimated, Protogen nebo Counterfeit. Pokud tyhle slova slyšíte poprvé, udělám malou odbočku a vysvětlím. Většina webů, které vám nabízejí možnost generovat obrázky, využívá Stable Diffusion. To je open source text-to-image model, tedy deep learning model, model hlubokého učení, generativní neuronová síť. To je to, co vytváří obrázky z vašeho textového promptu nebo z vašeho obrázku. Aby v tom byl ještě větší chaos, jako model se označují i checkpoint nebo safe tensor modely, to je soubor dat a obrázků, které ovlivňují výsledek, který vy dostanete. Model v tomto smyslu je třeba Midjourney verze 5 nebo Midjourney verze Niji. S použitím jiné verze, jiného checkpoint modelu dostanete se stejným promptem úplně jiný výsledek. Některé modely jsou zaměřeny na realistické fotografie, jiné na anime nebo ilustrované obrázky. Ve světě Stable Diffusion jsou Deliberate, Counterfeit nebo Ref Animated právě takovými verzemi. Modely dat, které používáte, když chcete vytvořit úplně jiný styl obrázku. Ke konci videa se dostanu i ke Stable Diffusion jako takové a budete mít možnost to vidět a pochopit o něco lépe. Playground AI, který je stále kompletně celý zadarmo, má tedy k dispozici tyto nejlepší současné modely. Můžete zde generovat obrázek od nuly, používat image to image, generování obrázku z jiného obrázku, nebo využít canvas, tedy inpainting a outpainting. Tohle jsme si už ukazovali minule, takže jenom stručně. Při outpaintingu můžu zvolit nově počet generovaných možností, ale přijde mi, že stejně jako minule první výsledek je dobrý a všechno ostatní pak nedává smysl. Tentokrát se chci spíš věnovat webu Leonardo. Vývojáři Leonarda původně začali jako generátor obrázků především pro herní grafiku a nijak se netají tím, že mají ambice se stát budoucím online photoshopem v oblasti umělé inteligence. Princip fungování je podobný jako v Playground AI. K dispozici je větší množství modelů, Leonardo nabízí i své vlastní modely, kvalitou i stylem srovnatelné třeba právě s Midjourney. Můžete si zde trénovat své vlastní malé modely a dát je k dispozici ostatním a i vy můžete využít modely trénované ostatními uživateli. Zdarma máte k dispozici 150 tokenů denně, cena různých operací je variabilní, generování dvou obrázků stojí okolo 4 až 5 tokenů podle velikosti. Obrázky můžete dál upscalovat, tedy zvětšovat až čtyřikrát. Toto není zvětšení jako v grafickém editoru typu Photoshop, ale generování nových detailů. Leonardo je unikátní také v tom, že má několik různých způsobů, kterými obrázky upscaluje. Leonardo nabízí outpainting a inpainting. Tady vidíte rozšíření obrázku, které provádím postupně. Vždy dostanu k výběru jednu až čtyři varianty. A inpainting nahrazují lidi v parku psem. Kvalita není ohromující, ale ukazuju vám, jak to funguje se super, s super stručnými prompty a základním nastavením. Šlo by to určitě udělat líp. Nabízených 150 tokenů zdarma vám k častému využití asi stačit nebude, ale dají se koupit jak samostatné tokeny, tak měsíční předplatné, podobně jako v Midjourney a je to i za podobnou cenu. Leonardu se budu věnovat v samostatném videu, kde se dostanu ke generování obrázků, různým stylům a modelům, generování obrázku z obrázku, trochu detailněji i outpaintingu a inpaintingu a několika specifickým funkcím v Leonardu. K rozšiřování obrázku za jeho existující hranice můžete v současnosti zdarma využít Uncrop funkci na clipdrop.ai. Tento web byl původně provozován francouzskou společností, kterou ale nyní vlastní Stability AI, což jsou vývojáři a majitelé, a už je to tady zase Stable Diffusion. Najdete zde různé nástroje, většinou omezené na krátké vyzkoušení a pak placené. Uncrop je prozatím zcela zdarma, jen je potřeba se registrovat účet, opět zdarma. Vidíte, že obrázek můžete rozšiřovat buď myší a tažením ořezu, nebo pod obrázkem číselně. A rovnou se můžu přesunout třeba na mazání pozadí, což teda zrovna v tomhle obrázku asi nebude fungovat ideálně. Vzhledem k tomu, že Stable Diffusion můžete využít lépe než na tomhle webu, nebudu se tomu dál věnovat, je to jen jedna z mnoha možností. Stable Diffusion se dá využít i ve Photoshopu samotném. Už před půl rokem byl k dispozici open source plugin na GitHubu, který po jednoduché instalaci umožní používat Stable Diffusion prostředí ve vašem placeném Photoshopu od Adobe. Není k tomu potřeba Photoshop Beta, ale váš běžný Photoshop, pokud ho používáte. Po instalaci pluginu na počítači, na kterém jede Stable Diffusion v lokální instalaci Automatic 11.11, se po otevření Photoshopu objeví možnost otevřít velmi omezené prostředí Stable Diffusion. Můžete generovat obrázek do prázdného souboru, generovat jeho nové prvky, rozšiřovat obrázek o další části, tedy plně využít možnosti současné generativní umělé inteligence. Mně se nepodařilo odsunout tento box Stable Diffusion do jiné polo. Nebo velikosti, takže jen pár pokusů, abyste viděli, co se s tím dá dělat. Je zde možnost přepínání modelů zcela libovolných modelů, které používáte, protože ty jsou na vašem počítači lokálně. Můžete použít negativní prompt a ladit prompty tak, jak se ladí ve Stable Diffusion. Tohle je typický výsledek z Counterfeit, což je anime model. Pokud chci něco realističtějšího, prostě si přepnu model, není potřeba měnit prompt. Všechny výsledky jsou zobrazené ve Viewer a současně mám ve Photoshopu jako vrstvy, takže je můžu jednoduše použít, vymazat nebo jen schovat. A tady je nerychle inpainting, změna tváře. Kvalitu výsledků a možnosti tohoto pluginu asi vidíte sami a dokážete porovnat s tím, co je k dispozici ve Photoshopu od Adobe interně. Toto je podle mě jeden z hlavních důvodů, proč Adobe vypouští nehotový, neúplně funkční Firefly a proč se ho snaží co nejdřív integrovat do Photoshopu oficiálně. Protože uživatelé už tuto možnost mají několik měsíců s open source pluginem zdarma. Adobe jistě tuší, že čím víc lidí se naučí pracovat s open source programy, tím méně platících zákazníků, z řád především neprofesionálních uživatelů, bude v budoucnu ochotno platit za Photoshop. Ještě jednou zopakuju, toto nebude fungovat jen s Photoshopem, jak tomu potřeba lokální instalace Automatic 11.11 pro Stable Diffusion. Tomu se budu věnovat v mnoha dalších videích, protože tohle je v současnosti ten nejlepší nástroj v oblasti obrázkové generativní umělé inteligence, pokud chcete nástroj zdarma, bez omezení, bez cenzury a s mnoha možnostmi a nastaveními. Chtěli byste mít nějaký plnokrevný grafický editor podobný Photoshopu a využívat generativní umělou inteligenci, jak to teď nabízí Photoshop, a to všechno zdarma, bez instalování i na slabším nebo starším počítači? Tahle možnost už existuje. Photopy je grafický editor, který po registraci účtu můžete používat zdarma. Jediné omezení je zobrazení reklam a zmenšení pracovní plochy na obrazovce. I Photopy má k dispozici generování obrázků pomocí umělé inteligence a i Photopy mělo tuto možnost předtím, než Adobe vydalo Firefly a Photoshop beta. O Photopii a o tom, jak v něm nejlépe využít umělou inteligenci, bude samostatné video, nejspíš víc než jedno. Takže teď jen stručně nějaký základní přehled. Photopii vypadá podobně jako Photoshop, má velké množství různých funkcí, stejně jako Photoshop. Ukládá soubory do formátu PSD jako Photoshop a umí je samozřejmě vyexportovat do mnoha známých typů souborů, jako JPEG, PNG nebo cokoliv, co očekáváte od grafického editoru. Se stejnou fotkou dělám outpainting. Je to výrazně rychlejší než Photoshop, když se mi něco nelíbí, tak to ignoruju a vygeneruju jinou variantu. Nové výsledky nejsou v nové vrstvě, cokoliv se mi líbí, je nutné skopírovat a pracovat v nové vrstvě. Tady je inpainting, zakrývám existující lidi. Fotopy má nástroj na chytré vybírání objektů, vybírám trávník a generuji zasněžený trávník v zimě. Fotopí má také nástroj na vybírání části obrázku, které pak můžete upravovat klasicky jako v grafickém editoru nebo nahrazovat generovaným obrázkem. A to nejlepší nakonec, malá ukázka toho, jak funguje Stable Diffusion lokálně. Po otevření vidíte příkazový řádek, ten ale nepoužíváte vše ve webovém prohlížeči. Můžete generovat jakýkoliv obrázek, sami si určujete velikost, množství výsledků v každé várce a mnoho dalších parametrů. Tady vidíte, jak vypadá vygenerovaný park na podzim. Libovolný výsledek, který se mi líbí, pošlu do InPainting. Tady vyberu nějaké části obrázku a nahradím je nově vygenerovanými. Můžu sem importovat jakýkoliv obrázek zpátky k fotce, kterou už znáte. OutPainting. Můžu nastavit číselně budoucí velikost obrázku a dostávám čtyři varianty, protože chci čtyři varianty. Kvalita nevypadá nejlíp, ale je to krátký nevyladěný prompt a možnost upscalování je samozřejmě součástí Stable Diffusion. Inpainting zakryju stávající lidi a nahradím části mužem se psem. Obrázek můžu upscalovat třeba čtyřikrát. Tohle není nejlepší výsledek, ale srovnatelný s Adobe. Já mám víc možností, můžu třeba přepínat mezi modely a kombinovat různé styly. Tady ještě trochu k těm tvářím. Vše se dá opravit a vylepšit a bude vás to stát jenom nějaký čas. Vše funguje a je uložené na vašem vlastním počítači, generujete a upravujete, co chcete, bez cenzury, bez omezení velikosti, tématu, výsledků a množství, zcela zdarma. Vyžaduje to ale jednak počítač schopný takové úkoly dělat a také stažení a instalaci několika různých Open Source programů. S novým a výkonnějším počítačem vám nepomůžu, ale instalaci a základní nastavení vám ukážu krok za krokem tak, aby to dokázal úplně každý. Ta trocha námahy na začátku vám dá plnou svobodu tvořit, co budete chtít. Příští videa budou následovat krátce jedno za druhým. Všechno, co jste viděli v tomto videu, rozeberu podrobně a na konci seriálu bude instalace a používání Stable Diffusion. A pak se budu věnovat tomu, co vše lze se Stable Diffusion dělat. Protože zatím jste viděli jen pouhý zlomek současných možností.